Takže zdravím v komentářom Poldovi, tentokrát to je Polda 5. Po úspešne zvládnutej Poldy 1, 2, 3, 4. Vás tu vítam srdečne, herci Helvil Komen, pri ďalšom Poldovi. Ak sa pozrieš dneska do kalendárika, tak zistíš, že dneska je Pankráca 12. štvrtok. Takže dneska tam pre vás špeciálny, celý by som to rád na spôsob Agrailu sa hodinový otvírak. Na počest Pankrácova, ktorý ma dneska menili, všetko na nášho Pankrácova ti prajem. Hneď takto z začiatku by som sa chcel vyjadriť k Polde štvorke ku koncu, kde som zistil, že mám celkom dosť chlapavých divákov. A aby som to ešte dovysvetlil pre tých trotlov, ktorí sú ako ja, tak v momente, keď Santusov išiel podať ruku Pankrácovi na znak toho, že nebude vynali za stroj, nastal vlastne taký moment, že Santusov sa vlastne rozhodol, že stroj nevyrobí, stroj nikdy vyrobený nebol, teda všetko, čo sa dovtedy stalo, sa vlastne nestalo, lebo stroj nebol, takže on sa nemal ako vrátiť do minulosti. Teda proste nastal časový paradox. Čorná ďura a takéto veci a zrazu sa ocitol tam, kde skončil. S tým, že nikdy stroj nebol vynalezený a keď ho zbadal u Santusova, tak ho prekvapil, lebo nič také dovtedy nevidel, v podstate, chápeš ma. To je blok štvorke, ospravedlňujem sa za to, aký som trotel, nie niekedy tak pomalšie dopínam, mne by to možno došlo tak o týždeň, o dva, že aha. Pôvodne 5 krás vydal ležiaci Pankrác, co to je možno Mucovova, neviem. Neviem, či je to stále Mucovová. Je to pekne správená meno, hudbička sa mi páči. Ja celý natešený, už to nejde vydržať, asi stlačím novú hru, ale ešte predtým nastavení. Je to možnosť vypnúť linky, čo sú tie chujoviny okolo toho Pankráca. Mne sa to akože páči celkom aj bez nich, lebo vidíš, taký obťahnutý potom. Akože bez nich by to príde lepšie, dám anketu a chceš, tak ti tam môže vrátiť, ale podľa mňa to bez tých liniek lepšie, pozri sa na to, vidíš to tam ako kúsok toho a bez tých liniek asi lepšie. Dáme novú hru, ja sa odmočím, lebo táto hra má intro. Normálne má intro, som si testoval nahrávanie, zapol som prvý 5 sekúnd a zapol, no má intro, takže ja už nekecam a počúvaj. Polda Pankrác, tak sa volá, krstným menom. Lupany, to je spoldu jednotky, ak pamätáš. V Lupanoch, doma. No to se podívejme. Kto pak si to vzpomněl na starýho policajta? No a tak zdvihni to, ne, čo si trotel. Čo si retardovať? To ja mám hrať? Nemám hrať, tak čo si retard? Pankrác trošku zamezel. Rozmýšľa, čo spraviť? V tej svojej hlave rozmýšľa, čo spravím? Ale what the fuck, hej. A tak a čo teraz mám ako robiť? Reklamná prestávka alebo čo? Ja skúsim kliknúť len tak. Adresát chybí. Ergoc, na to nebude bomba. Vemu svůj nový švýcarský muž a kouknu se. Kde si ukradel? Ja musím vždy kliknúť? Aha. Mi to doplo. Na bombu to nevypadá. A já už se těšil na další dobrodružství. Zase kliknuť. Dopis krásně voní. Určitě to nepsal chlap. Typoval bych hezkou brunetu s dlouhýma nohama. Pankrác se nezapne. Vážený pane Pankráci, obdivuji vaši práci a talent při odhalování nejtěžších zločinů moderní kriminalistiky. To musí vždy kliknout retard, to čo je? Umí krásně podlézat, co se musí nechat. Bude mi ctí se s vámi sejít a osobně probrat důvod mého zájmu o vás. Situace mi bohužel nedovoluje žádné pochybení a pokud souhlasíte se schůzkou, musíte splnit malý zkušební úkol. Uha. Aha, já už myslel, že mě zve na rande. No, nevadí. Jestli bude hezká, pozvu jí sám. A ne, jasné, Pankrác, co poznáme. Pomocí přístroje a přiložených souřadnic najdete do 19.00 místo schůzky. Jestli uspějete, potvrdíte tím své schopnosti a vysloužíte si nejen můj velkolepý obdiv. Těším se na vás. A s podpisem? 19.00, to mi zbývá asi tak 15 minut. Co uvidíme?
To jsi si dal naraz teda. Já jsem na to preskakovaný... Docela drahá věcička, hm? Já jsem na to preskakovaný titulek myškou, takže teda řekne ta tomu preskakuje myškou. Podle souřadnic to vypadá na skládku hned za městem. Tak makaj. Nemám moc času, tak abych něco nepromeškal. Se tam nezdržuje, makaj. OK, to bylo intro do poldu pečky. A už aj jde, aha, henho. Henho! To je věc. Musel ho to stát celý balík. A někdo to pošle jen tak v balíku. No, no nic. Asi ví, proč to udělal. Tak se podíváme, kam pak to ukazuje. No pojďme hrát, ne? Mělo by to být někde v zadní části. Děkujem, pan Krácov. Hraj to za mě. Hraj se, sám. Co robíš, pan Krácov? Ano, tady to je. Souřadnice označují místo na druhé straně plotu. Kolik mi zbývá času? 5 minut, pan Krácov, 5 minut. Asi tak 5 minut. Snad to stihnu. Jsem strašně zvědavý, co má tohle všechno znamenat. Netreb a makaj, trotle. No mamišku, a hned teraz idem si nastavit ty preskakové. Prečo mám titulky, prečo nemám titulky? Já chcem ty, toto jsem asi zaškotil jak retard. Titulky chcem, toto nechcem. A pojďme pokračovat. No dobré, jsme na skladke a máme 5 minut. Inventár je pěkně spravený, asi jako stvorka, je to také... Také dobré, že nič nemení na tom, lebo bolo to fakt dobre spravené. Pekné blesky, otevřiť švýčarský nůž. Musím ho otevřiť. Čo sa dá vyletí? Zatiaľ sa mi to páči, ináč zase budete určite nadávať, že si nejaká grafika a furt, ale tak neriešte hovadiny, riešte príbeh, riešte pán krátce, dneska má meniny, tak všetko pekné. A netrapte ho s nejakou grafikou chudáka, no. Souřadnice ukazujú na místo, ktorý je na druhý strane plotu. Ďakujem. Vím, jestli sa tam dostanu včas. Ale však já už si nějak poradím. Klasika, pan. Doufám teda. No, klasika, pan Krasa. Kde mám titulky? Kdyby aha. Na něj vylez, sesypal by se jako domek z karet. Najdu jiný řešení, jak se dostat na druhou stranu. Takže já se musím nějak dostat za ten počak. Mám nožnice, ne? Co to ještě? Zochor? Jak štvorke Zochor? Tady jde o život. Drží to pohromadě jen zázrakem. Lebo to nemůže rozvalit na zelo, to by bylo neštěstí velké. Jednou za čas vyroste větev, který nemůžu odolat a musím jí mít za každou cenu. To známe, ale jak vyzerají, že jsem... Toto je pak, co se s tebou stalo? Co se s tebou stalo, můj? Aspoň pekmena, máš pekné tričko. Jednou za čas... Tak si zober, ne? Uříznu větev. Jeden hezký zářez a větev je moje. Pankrát klasik, urvi si to, urvi si větvičku. Keď to spraví dobré. A čo ešte môžem zobrať? Nejaký shooter alebo takto tu... To čo je? Aha. Sýr. Sýr vypadá chutne, ale ten potkan docela nebezpečne. Ve jménu zákona... Už potvoro. Takhle to nebude. Patkáne, čo tam robíš? Počkaj, Roura. Zdá se, že uvnitř něco je, ale... Rukou na to nedošáhnu. Že by to bylo patkáňo? Prkno? Tohle asi nebude prkno, který znamená smět. Ale může být docela užitečný. Prkno, které znamená svět, ty čo dáváš? Čo máme? Máme vetvičku? Vyndat věc, to je patkan za to volá. Radši ne, ten potkan vypadá nebezpečně. Ještě by mě kousnul, dostal bych potkaní chřipku a skončil hned na začátku hry. No, skončil na začátku hry. Také to poznámky, ale já můžem. Hromada nepotřebných krámů, v tom se hrabat nebudu. Tak čo za... Pán krátce... To, čo povedal, hromada nepotrebných krávů, v tom se hrabat nebudu. Pán Krác povedal, že v tom se... Čo sa ti... To čo robí? To čo dali zase? Vypadá to jednoduše. Musím se dostat na druhou stranu dřív, než uplyne 5 minut. Aspoň, že tu je ten zákaz skládky. Spolehlivý způsob, jak někde založit skládku. No a nemůžeme si to prerezat prostě? Tak to zkusíme. Preštípať a ideme, ne? To snad není možný. Kleště na nože jsou v háji. Ty čo tam máš za... aspoň mám kousek toho drátu. No super, to si strašně zjíde. Kus drátu, what the fuck? Pankrát si na skládke a ty nevíš preliezt normálně, nevíš preliezt jeden plot. Čo spravíme s tímto? To nič, můžeme se akorát tak semkaj. Oha. Kocour. Radši ho nechám, může mít vsteklinu. Patkaň, kocour, to čo tu mají? Stačí jiskra a máme po skládce. Tak to si dáme pozor, pán Krácove. Jak sa o ťa to sem hit? Nemôžeme nejakú tu... Na to nič asi, že?
to nemůžeme vůbec nič. No tu nič nejdeme naspäť, to bolo úplne zbytočné miesto, alebo ako. Skúsime ísť naspäť a tu niečo vymysleť. Kus drátu, nemôžem... Ja, ale toto je dobre, načiatok, hneď načiatku niečo ťažké. To čo si, ja, že dáme taký pohodičke rozbehovák. Že to bude pohodička, parádička. Ty bych na nej... A ja sa tu tomu ale zdržujem s takýmito hovadinami. Hráj místních kluků. Hned po holčičích záchodech. Pankrát si ide. Toto mi ostalo, toto Pankrát mi ostalo aj cez jednotku, dvojku, trojku a štvorku. Aha, koště by se mohlo hodit. To som si nevšiml, na čo mi je koště? Na čo mi je... Ty vole, na čo mi je metla? To už fakt nej, on tu bere všetko, čo vidí ten trotel. Aha, bouchnou do roury. Tu máš, patkáňo. Do roury, bum. Snad jí to vyplaší, potom. Musí. Toto by vyplaší aj patkáňa. Bam. Ej, a patkáňu už je na úteku. Dobre, bereme sír. To... Tak, a máš po večeři, potvor. Na čo mi je sír, ty vole, what the fuck? Zase ide s tou paprčou? To dvakrát si ide proste. No a čo s tým sírom? Ten dáme, nemôžeme nikam... Čo spravíme so sírom? What the fuck? Ale tu chodí patkáň, vidíš ho? Pozor, tu chodí patkáň. Tuto prechádza patkáňo. Napadlo mne, že se zkusím prokopat, ale za 5 minut to nemůžu stihnout. Výskej pistol by se stihol. No tak čo spravím? Tu chodí patkáňo furt. Jak to, nějakou pasu. Nějakou pasu na patkáňa. Zkusím dať mačke ten sír? Ne? Ja, hned na začátku také to ťažké, ja nechápem to, čo mi spravili. Teraz jsem začal už nějaké to ťažké a není čo mám robiť. Aha, nákrát, však jsem to hovoril. A tuto nešlo a tuto už ide. Jej, tak to tam daj, ne? Čo si jak? Sem. Pojď si pro dobrůdku malička. Slibuju, že to nebude bolet. Pankrát jsou ty peťáre. K sakru, tak kde se ta potvora fláká? Bam, a co teda, a na čo mi to tam je? Teraz pojďme preč, počkaj, vrátíme se. A už tam je, aha ho. Ten potkan se pěkně cpe. Radši ho nechám bejt, aby mě nekousl. Na čo mi to, já teda co zhodím? A skončil si patkáňo. Hned je zpomalený. Jaj, rip, patkaň, rip. Sakra, mělo jí to jen vyplašit. No nic, stejně to vypadá na smrt z toho, z přežrání. Já bych som těžko jako povedal, to je smrt z přežrání, je to úplně jasná věc. Potkan, nepotkan, maso je maso. Pakra, si nechuťak do vačku, se nestrkaj, prosím, ničo to spravil, on se strkal do vačku. Já mám dost, já mám, na čo ti je patkaň? To dáme tej mačke teraz, zobráme pneumatiku a ja fakt neviem, dáme určite no. Tak poď, kocourku, páníček má pro tebe něco moc dobrý. Patkáňa nakazeného, to je výborné, to je pre labužníkov. Tu ja ho dal, dovačku, mačka dovačku. Ako, Pankrás, ty si dneska ideš, ty si pán. To fakt neviem, na čo je mačka. Ale ako mať mačku ovačku, to je výhra. What the fuck, na čo mi je mačka ovačku? Pankrát, ty si úplný retard. Ty si nejaký retard, alebo ako? A ja zase nevím, že čo? Ty vole, to je strašné. A i nož na mačku nefunguje, no tak to je už sila. Pankrát, ale víš o tom, že už dávno tých 5 minút prešlo. Aha, tam niečo, aha, tam ešte niečo je? Jaj. No poď, vyndej to. To bude kľúčový predmet. No, vyťahuj. Ty pružinka? Nasaď si to na nohu. Pružina? Co dělá v rouře? To nechápu. Radši ji vemu sebou. Presne tak, zober to a daj to mačk na nohy. Čo? Jaj. Mne to hneď napadlo akože s klanou, tiež, tam je tiež taká pasca v klanoch. Presne toto mi napadlo hneď. No poď. Tam ta pružina nebude držet. Jakže? Čo ešte treba, čo? Ja vidím tam díru. Jsem zvědavý, co taková švýcarská čepel vydrží. No moc asi ne, keď ani plod nevydržela. No, český plod nevydržela. Tak poď na to, aj úplne pasu jak v klanoch. Vyskočíš a ideš. To musí výsť, to musí výsť. Díra je na světě a čepel zůstala celá. Já věděl, že to nebude lacinej šmej. Výborně, a teraz dáme pružinku. Poď na to, pán Krácové. A máme pascu. Parádička, dobrý si. Davaj, no. Parádně. A ideš na to, ne? Skočit. Nejdřív bych to měl vyzkoušet, jestli tahle šílenost vůbec... Pankrát, něco, testy na zvěratách.
Ty jsi mi na zvěra, tak pohodě. Takhle nějak se asi cítila Laika, když jí Rusové vystřelili do vesmíru. Kam to odletí? No mám, Ježíši Kriste. To čo je za pohled? Aha! To někam, to čo je za prach? Aha, ups, tak pojďme na to. Radši ne, nerad bych skončil jako ten kocour. Aha, tak čo teda jakože? Jaj, aha, my jsme teda zachránili, by nás to zabilo. Tak čo teraz mi jako? Tak to nebude tak, já už to mám vyhráno. A ještě ne? Ty vole, tak čo ještě to můžeme spravit jakože? Aha! Omotal jsem drát kolem koště. To jsem jen tak zkusil a zrazu to išlo, minule to nešlo. Koště s drátem a čo s ním? Ježi... a č... ja... Pankrát si vyrobil hromozvod, ne? Nedá se nic dělat, musím nahoru. Já mám dost. To čo je toto? Však to byla náhoda, že utrafil blesk, to ty si retard, Pankrátov sa prostě nezapre. Je to troll, on si na to chce vyšplhať podle mě, na tu kopu. To je všetko, čo chcel Pankrátov. Doufám, že jsem ten hromozvod nainstaloval správně. Spojil si s dětský sem pak raz, vyliezol si na hromadu a na burní. Paráda, pojďme skončit. Doufám, že to nebude bolet. Doufám a já. Bam. Ty. Parkourista, normálně do kotula to dal. No výborně. Jsme na městě, ne? Panečku, to bylo vzrušo. Jsme na městě, pip, pip, pip. A tak už... se ukaž, ty mašinko jedna. Do 5 minut si to nestihol. A tak to podle mě asi vrátali, že to nestíhá, protože je to Pankrátov, přece jen. Mám to. No, si na městě, ne? Co teraz? Je to určitě tady. Snad si ze starého policejního veterána někdo nevystřelil. Doufám a já. Už. Tak ještě 5 vteřin. 4, 3, 2, 1. No a teď bude... To čo dali? Ještě chvíli a bude to. To si pamatám. Ano, taky to cítím. To si pamatám. To si pamatám toto. Na to jsem strašně smál. Co? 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 Cože? Jak co? Já co? Jakže? Nerozumím, to má být co? Tak řekne mi už někdo, co se tady děje? Kde to jsem? Jak jsem se sem dostal? Už jsem se lekl, že neumíte mluvit. To by byl poněkud problém. Teď se hezky uklidněte, všechno vám bude vysvětleno. Natašo? Jménem celého policejního sboru vás vítám na palubě nejmodernější základny v dějinách policie. Děkuji, Natašo. Teď k věci. Vaše celé jméno, prosím. Jen pro kontrolu. To zvedaví. Policejní základna? Já nerozumím. Rozumíte? Já byl na skládce a najednou světlo a jsem prostě tady. Je v šoku. Nevím, jestli bude schopen akce. Možná se velitel si ho výběrem přeci jenom ukvapil. Stejně nemáme na vybranou. Když už je tady, jestli je to vůbec on. Jak on? Přeslechl jsem vaše jméno. Myslím, že ano, už jsem si vzpomněl. Ten Pankrát. Překvapil jsi. Výborně, čekali jsme vás. Jaká byla cesta? Nevím. Já vím. Cestování časem není zrovna příjemné, zvlášť když si to člověk nepamatuje, že? Teď jděte za velitelem, vysvětlí vám zbytek. Ale já nechápu... Já těž ne. Natašo? Pane Pankráci, tímto jste oficiálně přijat do řad našeho policejního sboru, jehož úkolem je trvalá kontrola nad křivkou dějin a eliminace všech nepříznivých zásahů, které můžou ovlivnit existenci lidstva. Páni, cestování v čase, no to je ale prča. Že? Ano, prča. Přesněji, policejní rekonstrukce časových abnormalit. To je přesné znění názvu naší jednotky. Už jste o nás zřejmě slyšel. Ne, ale to bude dobrý. Já se tady porozhlídnu, jo? Jestli ovšem teda můžu. A srovnám si to hezky v hlavě, jo? Jako člen sboru máte standardní přístup do každé části základny. Nejprve ale vyhledejte velitele.
dostanete další úkoly. Jděte už. Rozumím, rozumím. Ano, ano. Vyhledat velitele. No, to snad zvládnu. Jakého trotla si vybrali, až tě budu lutovat. Prča, já zemrem. Teleport? V životě by mě nenapadlo, jak může vypadat výstup z teleportu. Na první pohled připomíná něco zcela jiného. Vůbec nevím, co ti to... Čemu to připomíná, vůbec netuším. No, pokecáme tu s Natašou. Poslyšte, můžu se na něco zeptat? Ale samozřejmě, agente Pankráci, co byste potřeboval? Jak pěkně se rozpráva, vyká pěkně. Jinak to ona hra na klavír, já zomrem, až ta hudbička, čo poslední, to ona hrala. Teleport? No, jak bych vám to prostě... Mě zajímá, jak jsem se sem dostal. Víte, ta věc, kde jsem se objevil, vypadá tak nějak... Víte, co myslím? Aha, rozumím. Jste poněkud zmatený, ale to je normální. Tím musel projít každý, věřte mi. No jo, já jenom, že jsem si takový přístroj vždycky představoval poněkud, jaksi méně, abych tak řekl, méně naturalisticky, víte? Ale Pankráci, nejde přeci o to, jak co vypadá, ale jak to funguje, ne? Přesně tak. Jo, jo, no to jo, jenom se cítím tak nějak divně, víte, když vidím, odkud jsem vlastně vylez, chápete, ne? Kladu si otázku, jak se asi dostanu zpátky do teleportu, kam asi budu muset vlézt. Pankráci, teď jste mě vážně pobavil. O tohle si starosti nedělejte a běžte se podívat do části základny, kde je vstupní zařízení. Poznáte sám, že to není nic, jak jste řekl, naturalistického. Tak vám pěkně děkuju. Trošku jste mě uklidnila. No, musíš také konec rozhovoru? Radši půjdu, jistě máte spoustu práce. No. To vydoufám taky. Lenochy tady netrpí. Zaraz na klavíriku. Bez obav, naschle. Počkej. Lenochy tady netrpíme. Dopomeň ještě aj. Pane operatére, teda pardon, operátore, chtěl jsem se zeptat, ten přístroj na určování souřadnic jste mi poslali vy? Pankráci, nevidíte, že máme spoustu práce? Vidím to. Když nezvládnete misi, budeme muset sehnat náhradníka. Teď prosím nezdržujte. Pokud vím, čeká na vás velitel. Aha, tak jo, zeptám se jeho. Aha, ještě, no pome. Proč bych neměl zvládnout misi? Vám to ještě nikdo neřekl? Úmrtnost agentů je dost vysoká. V galerii máme slušnou sbírku vašich předchůdců a to byli neledajací agenti. Nejlepší esa své doby a stejně neuspěli. Ajaj. Polovina základny si vsadila, že nepřežijete ani první úkol. Taková je skutečnost. Pán Kracov. Jenom polovina? To je dobrý, ne? Jak se to vezme? Zbytek lidí raději utrácí své peníze na ženský a alkohol. Aha. Ale víte, co všechno jsem prožil? A pořád jsem tady. Živ a zdrav. No, uvidíme, Pankráci. No však počkej, ty ještě nevíš, čo vo mne je, ako. Nevíš, čo vo mne je, nevíjel si, pohoda 1 a 4. To není môj divák, to vidím, že to není môj divák, no. Víte, chvíli jsem se díval na tu podívanou všude kolem a chci se zeptat, odkud se vzaly ty věci, co letí kolem základny? To je na dlouhé vysvětlování, ale domníváme se, že jde o zbytkové předměty, které jsou ve svém čase přebytečné. Přebytečné, aha, no já si říkal, že to nebude zcela normální, tak děkuju za vysvětlení. Není zač. Zrazu má času, tolko času, pohodě, ideme ďalej. Ty vole, to si já nové pamätám. Nové se to pamätám, tyto také útržky z tohto zase. To čo je za zvuk? To čo bol za zvuk? Počkej, to mám nějakou sošku. Pekná. Na tohle já nejsem. Umění je pro mě španělská vesnice. A je pane mě. Exponát? Na štítku je napsáno Čelist agenta 007. Exitus, Cirrhóza, Jater. No, to se dalo čekat. Co to mi dělej? Pěkné ty pohlady. Na štítku je napsáno Čelist Kamila Malinovského. Exitus, zastřelen milostným šípem náčelníka Komančů. Ty vole, co tu mají? Počítaj, vidíš, pan... Tak.
tak som tu zas, asi po dvoch dňoch je nedela, asi po osmej, ty vole, pozeraj na to slnko, ja si ho dám niekam, heď, slnko, zhasni. Podarilo sa mi zachrániť nahrávku, za čo som veľmi vďačný. Bolo ste strašne veľa trápenia, ale podarilo sa mi to, takže mám celý záznam. Stala sa tá vec, že mi vypol proste počítač, vypol notebook, proste zrazu černá obrazovka, jaký vypol elektrínu, ale je to notebook, čo nechápem. Poškodená nahrávka, písal som to aj na Facebooku, a kde víš, tak sleduj Facebook. Bol som z toho zúfalý, musel som to oznova celé prechádzať, ale to je pohode, hlavne, že to mám. A môžeme teda pokračovať. Poďme ďalej, skončili sme tu pri tom počítači, ktorý sa bojím teraz na mňa ťuknúť. OK. Počítače sem na základne prča. Což je zkratka pro policejní rekonstrukce časových abnormalit. To jsou vlasy. Nevím, co si mám o tom myslet. Snad mi všecko vysvětlí velitel. Však už ti o tom povedal tamten troll. Však jsi nepočúval. Už prešli dva dny, ale já sám se ještě pamätám. No, pokecáme si s tímto typkom, který tiež asi strašně moc pracuje, jak všetci na ten základy zatiaľ. Zdravím, jak se máš? Toč. Ujde to. Dneska je to zatím bez havárie. Kdo vlastně jste? Policista Pankrác. Jo, tak, už vím. Tak mnoho zdaru v našem týmu, kolego. Mám už pro tebe hezký místečko tamhle v rohu. To čo je? Deja vu? Jaké deja vu? Prečo tam beží mačka? Prečo má hlas jak robot? A prečo chce, aby som nič nerobil? Místečko v rohu? Jak jsi to myslel, že máš pro mě místečko? To budu spát na podlaze nebo co? Ne, myslel jsem, když jako to zemřeš, uděláme ti hezký stojánek a budeme na tebe nějakou dobu hezky vzpomínat. Ty had. A já se nechystám umřít. Samozřejmě. Já jen chci být připravený, víte, smrt si nikdo nevybere. Máš pravdu. To máš pravda, ale to čo je, že miestečko už mám v rohu pripravené tuto, bude Pankrácov zub, Pankrác zemrel jak retard, no to bude. A prečo keď hovorí, tak tyká a v titulkách vyká, to tiež nevím, šroub. Prosím tě, řekni mi, co to tady je, moderní umění nebo co? Tohle? Ale ne. To je prosím pěkně šroub, kterým se základna drží v prostoru. Šroub se do prostoru zavrtává a nedovolí, aby se základna zřítila. Cože? Prostor má nějaký dno? To je složitý, ale máte pravdu. I prostor má své dno. Je to jedno z mnoha míst, kam se rozhodně nechci podívat. Chápeš? Ne. To je jedno. Hlavně, že chápu já. Teď mě už prosím neruš. Musím být ve střehu. Divnej týpek. Jsem zvědavej, kolik takových tu ještě potkám. No teda a já teda. Konec rozhovoru. Čo tu chlaseš? Benzín, ty vole? No, pojme sem. Ty vole, ďalší týpek, čo nič nerobí. What the f? Tu ani jeden týpek nič nerobí. Čo je to? Ukryje si robot? Je tu, hej. Nejspíš to přehnal s přípravkem na vytírání podlahy. No co tu máme, zabuchla dveře? Nechci nikoho rušit, kdo ví, co dělají. No, nikdy nevíš, co za dverami děje. No další dvere? Nechci nikdo. To jisté, tuto máme nějaký recyklátor. Všechno rozebírá na miliardy atomů. V takovém svinstvu se hrabat nebudu. Ale odkiaľ to věš, Pankrácove? Odkiaľ to věš, Pankrácove? Pokecáme si s tímto. Zdravím. Jak se máte? Podle toho, co čtete, asi dobře, že jo? Nechte si ty legrácky. Kdo vůbec jste? Policista. Pankrác. A.K.A. Pac-Man. Nový agent, co? Tak ten starý chudák to má za sebou. Že já se všechno dozvím jako poslední. No, tak kolko jim byl predo mnou, ty vole? No, opýtáme se. Kdo má co za sebou? Váš poslední předchůdce. Takovej drsnej chlap to byl. Člen speciální jednotky z Vietnamu. Přežil všechny bitvy, všechny akce. Prošel nejhorším peklem války a teď... škoda mluvit. Osud agentů není nejlehčí. Proboha. Hele, čověče, co se mu stalo? Já nejsem žádnej zabiják, rozumíte? Docela jste mi nahnal strach. Jaká byla jeho poslední akce? Tyhle informace jsou přísně tajné.
ale pokud vím, tak z ní vyvázl bez zranění. Abyste tomu rozuměl, tak ten blázen se na starý kolena zamiloval a musel se oženit. To víte, práce na hranicích života a smrti, šílenství a beznaděje, to není nic pro ženatýho chlapa s rodinou. Jaj! Co jste mi dal? Já už myslel, Bůh ví co. Já najprve zemrá, teda takové se oženě musí zhejt, no dobré. Helejte, když tak koukám na tu mašinu, tak si říkám, že ten ohromný stroj je přeci jenom krásná věc. Víte, já jsem žádnej profesionální teleport nikdy neviděl. Tohle a teleport? Nechtějte mě rozesmát. To je jenom bioplazmický translokátor elementárních gamma-plazmatických mikrokonstručních alfa částic. Líbí se vám? Jo, co? Co to jako má být? Co to dělá? Koukejte, jděte tam a stiskněte tlačítko. Press the button. To bylo vzrušující. To... No ne. Kafe. To si nedám. Cože? Haha, nepij to. Či? No, aby tě neprehlo. Opravdu výborná kávička. Ano. Tohle je nejlepší kafe všech časů a nic jiného se u nás nepije. Ani voda. Ale proč se to prostě nejmenuje kávovar? Prosím vás, to je přežitek. Takhle to zní lépe, to dá rozum. Poslouchejte, bioplazmický translokátor element... Dost, už to nemusím slyšet po druhý. Díky za kafe. Ještě se stavím. Jak mením farbu kvůli tomu svět, za úplně smejem. Toto, ale čo je, však on nemá muclovu už, alebo čo? Říkat, že mohl jít sem. On už nemá muco, on má iba svou ruku užívat, tak to se s ním potom hrá. No, to je za zavoru. Toto spoznal. Čo tu máme ještě, dát si kávu. Myslím, že jedno kafe mi prozatím bude stačit. A já si myslím, pan Krácové. Tu máme čo? Šíleně pekelný stroj. Mít tohle v ložnici, ženskou bych vůbec nepotřeboval. To čo si dal? Ha, no, dále máme čo? Tu nebudeme rušit teda. A pojdeme, čo, počkej, mříš. Fuj, plave tam pěkný svinstvo. Teď to na mě mrklo. Ježiši Kriste, rychlo preč. Čo máme tuto, na této straně, počkej, jdeme najprv sem a teda sem. Nebude to velitel? To si pamätám, tam treba osklimat zadok, to si pamätám to si pamätám, bože ježiši. Také to hovadí, si mě pamätá 10 rokov. S vojákem. Jak se vede, vojáku? Stát! Ale tak. Stát? Česká republika, proč se ptáte? Myslel jsem ani krok, blboune. já myslel... Kdo je u tebe blbou, blboune? Ano. Tady nemá civil co pohledávat. Zmiz, nebo se neznám. Tak teďka si mě teda vážně naštvá. Kdo je u tebe civil? Já jsem náhodou členem toho, vašeho cirkusu a ty budeš asi hlavním klaunem, co? Legitimaci! Jakou? Ještě jsem žádnou nedostal. Teprve teď se mám hlásit u velitele. Nemám čas, zmiz! Tak tohle si vypiješ, panáčku, budu si stěžovat. Padej! Já ti dám blbou na klaune zelenej. Já ti ukážu, co znamená naštvat Pankráce. To není sranda naštvat Pankráce, to není sranda, toto není sranda. Ideme na to. Zelený mozok, ty ještě dostaneš. Poslyšte, můžu se na něco zeptat? Ale samozřejmě, agente Pankráci, co byste potřeboval? Co robíte dnes večer, slečna? Co robíte dnes večer? Nič? Radši půjdu. To vy doufám taky. Lenochy tady netrpíme. Tak jíž něče robím. Vybá mi prosím tě to město velitela. Můžu se na něco zeptat? Jistě, o co jde? Pečo se nespýtáš na tu zelenou hlavu tam? Pečo se... Tak koho se nám spýtáš? Zdravím, jak jde čtení? Kdybyste mě nerušil,
Bylo by to mnohem lepší. Šec, jaký nepříjemný na mě to. Kde jsme teraz jakože, ty tým pomožeš? Můžu se na něco zeptat. Jistě, o co jde? No a... A teraz... Tak tohle prej drží základnu v prostoru, aby se do něj nezřítila. Doufám, že to nevyráběli na Tajvanu. A čo mám teraz jakože robiť? Sa mám legitimovať jakože kerímkom, alebo nožom? Alebo čo mám, ako... Toto nebylo... To urveme, že? Toto nebylo len tak, toto priblíženie. Prečo by to len tak približovali? Nechápem to. Ako prečo by podúbil len tak približovali tuto akože... Zoom na skulptúru. Na štítku je na... Vôbec nevím, a čo s tým to mám robiť? Ako... Počítač, skúsime? Čo mi povíš? Nič tam není, tak to je na nič. Pak až odhlásené jsem se odhlásil presne tak, áno. A čo, prečo? Na štítku je napsáno. To už som videl, a čo mám robiť? Tu sa dá ísť ešte? Tu sa nedá ísť. Čo mám robiť? Hele, vojáčku, přišel jsem teprve před chvílí a mám se okamžitě, rozumíš, hned teď hlásit u velitele základny. To mě nezajímá. Mám svý příkazy. Bez legitimace neprojde ani noha. Předpokládám, že ji dostanu teprve, až promluvím s velitelem. To je jasný, ne? Ne! Ty jsi retard. Můžeš jít laskavě za ním a říct, že jsem tady? Jmenuju se Pankrát. Ne! Ježiši Kriste. To snad není možný. Ty seš ten největší magor, jakýho jsem kdy potkal. Jednou ti to vrátím, panáčku. Těš se. Pankrát nikdy nezapomíná. Přesně tak. Už se třesu. Len sa třes, ty had. Radši by ho na... Já jsem alergický na takýchto magorov. Já jsem prostě alergický na takýchto kreténov. Ideme teraz sa spýtať týchto trotlov. Poďme na to. Ano, jistě, že? Ano, a legitimát, ideme na to. Mám takový menší, dalo by se říct, personální problém a jak si nevím, na koho se mám obrátit. Já totiž... A jen to, Pankráci. Já teď opravdu nemám čas řešit... A čo robíš? Personální záležitosti vyřizuje osobně velitel. Potřebujete ještě něco? Ano. Ty jsi prostá, jsem hraje na klavíry. Všetci na mě seru. Ma tu volají, aby som já robil ich robotu. A ještě si takto drzí hnus nepríjemí na mě. Každý jeden z nich, jeden tento je taký pohodák. Tento je jediný pohodák, čo tu je. Boha. A tento zmizol zrazu. No mne je zle. A kde je teraz ako? Kde je, prečo zmizol, keď sa si... Ja sa s ním rozprával, zmizne? On vycítil, že niečo chce, ale on zmizol normálne. Zdravé. Tuto? Nevíte, kde můžu sehnat svou legitimaci? Proč se nezeptáte rovnou velitele? Vypadám na to, že ji mám já? No, samozřejmě ne, ale bez ní se k veliteli nedostanu. Tak to máte špatný, Pankráci. Já vám s tím nepomůžu. Co se dá dělat? Děkuju za nic. Děkuju za nic. To je potom nějaké zohraté, alebo čo? To oni nahrají na mě nějaké divadlo, aby som sa ja musel nejak dostať cez toho trotla, lebo toto nemôžu byť reálne rozhovory. To sú také dementné rozhovory toto, že toto nemôžu proste nerobiť na schvál. Toto proste robia, oni to robia na schvál celé. Sa dohodli na mňa a teraz sa smejú, tento jeden to už nevydržal, tak sa išiel smiať nechám preč, ale sú tam všetci na mňa dohodnutí a robia zo mňa trotla. Chápeš to? A zálko povedia, že haha, robíme si prču, haha, môžeš ísť, hehehe. Môžu sa na nieco... No, skúsime. Tohto zase naprogramovali určite. Už to vidím. Scháním svou legitimaci, ale nevím, kde začít. A myslím, že prču za mňa. Na vašem místě bych se zeptal vašeho nadřízeného. Všetci to jisté, je to nenápadné. No jo, jenomže bez legitimace se k němu nedostanu. Bohužel, kolego, já vám s tím nepomohu. Však jasná věc. Co se dá dělat? Jasná věc. To se dohodli se na mě všetci. Tomu to strčí do hlavy nějaké USBčko, aby hovoril toto. Teraz pojďme se a budu tam všetci sa smiať. Pozeraj se. Vy ho nakopo? Tak čo mám, Jožom ho zabiť, alebo čo, Kelimkom, alebo... Prečo mi ostal Kelimok paprči? Čo mám ja teraz robiť? Teraz už môžem urvať ten roh? Ja by som to rozbil cel a toto mi... Prečo mi toto robia? To sa nepatrí proste, majú tu hostia, robia si neho prču. Však sme na prči, no ja viem, ale tak... Ale tak toto, čo, tak skúsime ešte raz túto a... Dobrý deň, a kde je ten zadok? Tady je cizím vstup zakázán. Opusťte prosím prostor, pane. Promiňte, já jsem nový agent, víte? To mě nezajímá.
Pokud nedostanu jiné instrukce od velitele základny, nemáte tady co pohledávat. Rozumím, už se klidím, tygřice. What the fuck, to je nějaký prank na mě, alebo čo? Pečo tu není ten zadok? Po zkušenostech s výstupem z teleportu jsem čekal něco zcela jiného. Proč je to nějaká jiná slična? Proč je to není ten troll? Oni ještě nějaká spolu za ty dvere určitě. A proč je to není ten zadok? Radši si promluvím s někým jiným. Kromě toho, že je studená jak psí čumák, silně připomíná ženskou u výstupu z teleportu. No. Jsou věci, od kterých se radši budu držet dál. Tohle je jedna z nich. Toto čo je ale? Co se tu děje? Co se tu... Je... Možno keby som nalial tomuto robotovi v kávičku, nepůjde to? Ne? Tak zrecyklujeme kelímok. Nezrecyklujeme kelímok. Co spravíme? Ten nám nič nepovie. Tuto nemůžeme nič spravit. Tuto nič, vůbec nič. Máme jedne kelímok a nož. Co spravíme s kelímkom, ty vole, a nožom? Káva, aha. No jo. Zrna kávy se asi někde sypou a ten šílený stroj z nich dělá nejlepší kávu všech časů. To jsou mi věci. A na čo mi to bylo, na čo mi byla potřebná tato informace, pán Krácové, prosím tě. Tak ideme teda za tímto. Dať mu kelímok, alebo čo mám robiť? Tomu to dám kelímok, že ty retard už vypadne odtiaľ to, alebo čo si jak? Nož, ja fakt si robím jako, prečo zo mňa všetci? To nemyslíš vážně, to CVTF? Ti niečo teraz povieš? Nič, tak to je super. Toto je úplne super. Kam išli, ale počkaj, hedvábne lano? Vemu ho jen v případě největší nutnosti. Jak tak koukám na ty zuby, tak to nebude dlouho trvat a budu si chtít hodit mašly. Nezebereš si ho aj tak? Nevím, až ti bude, ale... Nebereš? Škoda. A proč se nejde na tu třetí stranu, na tu čtvrtou stranu se nedá jíst? Ja, to tento robí. To tento robí nějaké sprostosti. A stále se nedá... Jak to celé funguje? Promluvit s agent... operátorkou? To už jsem robil, počítač jsem robil. Nož asi nechceš a nechceš kelímok alebo tak? A pečuje ten kelímok prázdný, čo má robiť s prázdným kelímkom? Tento mi nič nepovie stále? Nič. Ty vole, jasno mám zúfaj, nedá sa toto s týmto? Nedá, to je posledná moho, čo mi ostávala. Mne tu už nič neostáva, ja som všetko skúsil. WTF? Tak za tohle bych někomu napařil pokutu. Jak se má člověk v tom vyznat, když jsou všude stejný cedule? Jaj, počkej, fakt? A tu je teleport výstup. To se hodí, alespoň se nestratím. A tu je teleport výstup. To jsou retardí. To jsem si až teda všiml, že WTF? A čo, ale furt nevím, čo mám teda zrobit, je? Tento, aha. Víte, že jsou informační cedule na základně napsány špatně? A co má být? Já se tady zatím nevyznám a docela špatně se mi orientuje. Nedalo by se s tím něco udělat? S tím mi dejte pokoj. Já mám svoji práce dost a dost. No, to vidím. Hlavně se nepřetrněte. To teda. A na čem byl tento rozhovor, to těž nevím. Bože, já už jsem se někam pohol a nič. Nič. A tu, teda si mrží cedulky. Všiml jsem si, že máte špatné informační cedule. Opravdu? Já si takových detailů nevšímám. Základna není tak velká. Na východ je výstup z teleportu, na sever vstup do teleportu, na západ ubytovny a na jihu velitelský můstek. Děkuju za přednášku, snad se nestratím. Děkujem, pan GPS. Tato nepříjemná slečna, to asi nemá smysl se něco pýtat, či? Radši s... No jasná věc. Takže to by bylo na nič. A já se tohto můžem spýtať. Ne? Dál ani krok, člověče. Kde si myslíte, že jste? V prči. Ty vole, v prči jsem. Této, keby jsem nesl kávičku, tak podle mě je hned příjemnější. Já už jsem kávičku vypil jak taky retard. Fakt si nemůžu zabrat další. Podle mě, keby jsem měl jakože kávičku, tak hned by byla příjemnější. Aha, větrací šachta. Skrz větrák bych se mohl podívat, co je za dveřma, ale je příliš vysoko. Nedosáhnu na něj. Fú, tak co spravíš? Já potřebuji zvnitra. Nějak
Čo tam bolo, vetec? To je nič. Fakt tam, jak sa tam dostanem? To mi nepomohlo toto. Čo keby som tomuto vymenil ten plný klímok za prázdny? To není dobrý nápad, ja už na čo mám, lebo keby ja mám... Však prázdne za plný. A keď sa zohýbať sa tam nájde meniť, alebo keď... Keby robí tu chuj... Keby bude tým stromom sa tam nahýbať, tak vtedy vymením prázdne za plný, ktorý už asi z toho odpil asi 100 krát, ale furt je plný, lebo on sa nám tvári, že pije, lebo je robot. Skontrolujem, takže ja to vymením. A to dám tej agentke na klavíri, alebo bude príjemne, ešte dúfam v to. Tak poď na to, čakám na to. Aha, pozraj. Už, a teraz? Nejde to. Jej, to som dúfal, že toto pôjde. Lebo na čo mi bol kelímok, že? Konečne som na niečo došlo. Vylepšiť skulptúru s kelímkom. Skúsim to malinko vylepšiť. No poď na to. To fakt neviem, čo ty mi chceš povedať, ale... No, to som tomu dal. Radši to uklidím, než bude malér. A to bolo k čomu dobre. A ináč, ja som zabudol, teraz som všimol, že... Zabudol som odstraniť tieto sprostosti, vypnul linky. No, čo som si týmto pomohol, že... Kelímek s dírou? Na čo mi kelímek s dírou, ty vole? To som nemohol nožom prepichnúť, ty vole. To som nemohol nožom, Joj, neporazím ja z tohto kelímok s dierou. Kelímok s dierou, aha. Čo? Prečo tu zrazu sú? Môžu sa... Čo? Víte, že sú informační cedule na základne napsány špatne? Špatne? Jak to? No, všude je stejný nápis. Teleport, výstup. Jak se v tom má člověk orientovat? To je skutečně divné. Pokud vím, tak ještě donedávna bylo všechno v pořádku. Upozorněte na to velitele. Třeba je to jen maličkost, ale jeden nikdy neví. Tak jo, řeknu mu to. No, třeba to je maličkost, ale pankrát se teda přestal orientovat. Není maličkost, hej? Ještě legitimace zkusíme. Promiňte, to jsem zase já. Potřeboval bych malou radu, jestli můžu. Pankráci, takhle to opravdu nepůjde. Ale tak... To máte pravdu, jenomže mě to taky nejde. K veliteli mě totiž nechce pustit taková zelená guma, jestli rozumíte. No prostě vygumovaný voják, prej nemám legitimaci nebo co? Legitimaci? No ovšem, ta moje díra. Natašo? Jaká díra? No dovolte. Ne vaše, moje. Chtěl jsem říct děravá makovice. Víte, jak někdy zapomínám. Zapomněli jsme dát Pankráci legitimační odznak. Skutečně? Počkejte, podívám se. Ano, no ovšem, tady je Pankrác. Teď sám za sebou se rozpráva. A to co děro, čo dal? To trvalo, ale. Je, děkuju. Tak teď už snad nebudou žádný problémy. Mějte se hezky. To jsem musel prepichnout pohár o nějakou skulpturu, či jak to nazval. Aby sa tu zjavili títo trotlovia. Na to som mal ako prizni, povedz. Ako som mal... Ja sám sa čudujem, že som to mal bez návodu. Pozera, slnko ma už podrezáva normálne. Ty vole, to... To čo spravil? Nádotek je horký. Snad sa nepropaluje. To čo ti napadá? Teraz sa s ním porozprávaš, že prepalujú sa ti dráty, ty... To fakt. Kabel tam vzadu se mi zdá dosť horký. No, spíše teplý, víte? Aha. A co je tak zvláštního na teplým kabelu? No, myslel jsem, jestli zkratuje, můžete vyhořet. Vaše starost o bezpečnost základny je příkladná, Pankráci, ale tohle nechte na nás. Na teplé kabely jsme odborníci. Aha. Na teplé kabely jsme, mě... Ne, zle z těchto lidí. Ježiši. Kolegyně, no. U vstupu do teleportu jsem potkal takovou... Nepřístupnou ženskou, nechci vás urazit, ale vypadá, jako by vám z oka vypadla. To je zcela v pořádku, Pankráci. Je to moje sestra. Bohužel, když je ve službě, nezná bratra. Aha, tak děkuju. To jsem zjistil, nezná bratra, ale sestru si pozná. Víte, že jsou informační cedule na základně napsány špatně? Špatně? Jak to? Jsou slepí? No, všude je stejný nápis. Teleport, výstup. Jak se v tom má člověk orientovat? To je skutečně divné. Pokud vím, tak ještě donedávna bylo všechno v pořádku. Upozorněte na to velitele.
Třeba je to jen maličkost, ale jeden nikdy neví. Však to tok. Řeknu mu to. A tu je to ako? Ratiput. To vydoufám. Ono to není tak, že tu je vstup a výstup je na tejto straně. Aha. Ja, to je druhá strana. My teraz ideme... Ale to je dosť divné, keď ideme... Keď tam idem z tejto strany, tak tam je táto. A keď tam idem z tejto strany, tak tam sú títo? What the fuck? A jak to... Toto mi nedá vôbec zmysel. Však je tu jedna strana, No toto je moc na moju hlavu. Pomeraj, že za tým trotlom. Hrať. Pozeraj sa na to, retarde. Čistím. Ja s ním prefackám. Tady je odznak. Čo mi povíš? Čo mi povíš? A teď mi ustup z cesty, vojáčku. Retarde. Můžete projít, ale velitel teď stejně nemá čas. Je v místnosti výslechu. Aha. A co tam dělá? Vyslýchá. Nečekaně? No to je mi jasný, ale koho? Zeptejte se a uvidíte. Komunikační vysílačka je hned u dveří. Uhni mi už cesty, ty retarde. Výborně, a teraz kde je ta vysílačka? Vysílačka. Co se děje? Dobrý den, tedy doufám, že jeden... Tady se to jaksi nedá poznat, jo? Co to má znamenat? Kdo k čertu jste? Policista, Pankrác, hledám velitele základny. Řekli mi, že by měl být v místnosti výslechu, tak jsem myslel... Jo, už vím. Nový agent. Teď na vás nemám čas. Počkejte si venku. Ale jít. No jo, ale myslel jsem, že... Heleďte, Pankráci. Já teď na vás nemám čas, tak mě prozatím neotravujte. Všechno vám vysvětlím později. Mějte se. To jsou... To jsou mi způsoby, na co mě vlastně táhli až sem. Velitel, nevelitel, já mu ukážu, co dokáže malej českej Polda. Bam! To budete prvé koukat. Dostanu ho ven, i kdybych měl vyhodit do povětří celou základnu. O tom tichše radšej, o tom radšej tichše. Nějak sa, toto musíme nějak dát, lebo to se vůbec nepáčí ty způsoby, že ma sem dotiahnu a všetci jsou takýto hnusní ku mně. WTF, oskrnovač prdel, radšej si tu oskrnem prdel. Co se dá dělat? Na některé věci prostě nemám správný zadek. Škoda. Jak to spravit? Oskenovat prdel. Oskenovat. To je krásně napísané. Sám by som krásně napísal. Osanovat. No. Čo jste si vydržeme? Ono je zadok, alebo čo spravíme? Kelímek. Dělavý kelímek. Musíme něco s tím zadkom. Ten kábel prerežeme. Tak nie. Nějak tu... To je táto prdel podle. Nějak to musíme si nafejkovat, ofejkovat, aby to byla naša. Ovládací pult ve tvaru piana? No, pořád lepší než spousta tlačítek a obrazovek. Pravda, pan Krácová, radši mi okraj plošiny. Budu se držet zpátky, nechci skončit jako jedna z věcí, co letí kolem. To by bylo velmi nepříjemné. Kdo nám teraz pomůže? Tento typek. Můžu se na něco zeptat? A počkej, teraz je on z této strany. A teraz je z této strany, takže vlastně to je celé tak otočené, že... On sa pretočí celý, jak je, a toto vlastne není to sičko je tuto. Toto je to, čo je tuto. A teraz mi to doplo. Už to chápem, dobre chápem, pohode. Teraz treba zistiť, jak správne odskrnovať prdel. Co se deje? Aha. To jsem zase já. Hej, opravný. Agent Pankrác. Jen jsem se chtěl zeptat, jak asi dlouho budu muset čekat. Pankráci, tady nejste v Buranově, tak se podle toho chovejte. Zajděte si na kafe a hlavně mi dejte pokoj. Takhle to nepůjde. Jestli něco neudělám, budu čekat Vánoc. Však toto, daj si kávu. S nedravým pohárom, prosím tě. Tu si daj kávičku, či to prikázal velitel. Však velitel ti to prikázal. Tak si daj kávičku, hej. Aha. Něco slyším, ale zní to nesrozumitelně. Asi bych si měl vyčistit uši. Aha, a mám krýmok, aha. No. Nevadí, Charlesy. Jestli se nechceš přiznat hned, já mám času dost.
Můžeme tu sedět třeba do Vánoc. To jsem hladil. Laskavě připomínám, abyste mi netykali, vážený pane. Jsem Sir Charles Darwin a nestrpím, abyste se mnou zacházeli jako s posledním žebrákem. To je tak. Pro pána. On tam snad vyslýchá samotného Darwina. Nedělej chytrého, Darwine. Stejně vím, že tvoje teorie o evoluci není z tvý hlavy. Jak jsi získal tyhle informace? Chci jména, datum a čas. No, vaše chování je krajně nevhodné. Doufám, že si to uvědomujete. Podívej, Charles. Můžeme to mít oba rychle za sebou. Já půjdu vyřídit toho zmetka, který ti prodal informace, a vrátíme tě domů. To snad chceš, ne? Tak povídej. Kdo? Kde? A kdy? Honem! Vaše obvinění jsou směšná. Navíc mám žízeň. Můžete poslat své sluhy pro sklenici vody? Ne, ale nechám vám přinést kafe, pokud budete rozumní. Řekněte mi alespoň něco. Třeba, kdy jste přišel na tak ohromnou myšlenku, která vedla k teorii evoluce? Dokažte mi, že jste ji nezískal od obchodníka z budoucnosti. Jste blázen, pane. To čo je za trotla? To je hezký blázinec. Teda, zlatá moje strážnice v Lupanech. Asi tak. To č... Ještě rád můžeme? Darwin je pořád uvnitř. Jestli to takhle půjde dál, velitel snad to tu vůbec nevyleze. Tak čo mi teraz akože... Máme dost akože... Dost informací teraz. Jak ich využijeme? Počkaj, tu nič, tu nič. Tu niečo z toho kávo by to mohlo byť, snaď. Ale neviem. Tento nič. Kábel a... Nič. Tuto, tento. Kávičku mi nedá, alebo tak. Zdravé. Nie, ale kávičku si nemôžem dať ďalšiu, že pre neho? Nemôžem, že pre neho nejakú kávičku? Tak počkaj, tak tu asi nič nespravíme, takže môžeme ísť akurát tak sem. A skúste ešte zazvoniť. Tak tohle nemá cenu. Velitel má teď uvnitř nějakou prácičku. Tak toto nepojde. Toto nepojde, určitě červená stále. Tak čo má spravit, keď toto už nejde, to už na nič. Toto nepojde, oznak mi je tak, tak asi tak. Nožikom, tak to už nič potom. Tu už nespravím vůbec nič, akože. Tu už možná rovnej se to preč. Skúsme sem, a čo? Tu už nemůžeme ještě... To lano, nie? To lano tu ještě máme stále. Lano? Vemu ho jen v případě největší nutnosti. Jak tak koup... No tak to nič. Počítač a něco by to chcelo ještě spravit, lebo však... Podle mě nejsme daleko. Podle mě už nejsme daleko. Ten robot, zkusíme robota. Ale jak to... Jak to urychlíme celé? To ne... Jak to celé urychlíme? Tu kávu potřebujem prostě. Ale už to nejmením za nič. To nepojď, aha. Na štítku je napsáno čelist agenta Maldra. Exitus. Proměna v mimozemštěna a následná sebevražda. No teda. To čo je? To je, tak nechcem skončit. Tak, prosím, nechcem skončit. No já vůbec nevím, hrám to už asi hodinu, nevím na nič prísť. Skúšal jsem strašně na věci a já vůbec netuším. A keby jsem to už nehrál hodinu, tak možná ještě... Pár minut skúšam, ale vôbec neviem, takže ja to vidím tak, že asi budem musieť pozrieť návodne takto v prvom parte, pretože ja tu netuším vôbec, čo mám teraz robiť. Tak poďme na to teda. Čo? Tak na to by som neprišiel. Že má si prezrieť všetky 4 exponáty, čo som spravil. To som spravil už, nie? Či som nejaký vynechal? Všetky som si preskúmal. A teraz sa o tom mám porozprávať s členmi posádky. Však to som už... Ja som si nepozrel všetky exponáty, ja som retard? Ja som bol zmetený z tých strán ešte asi. V galérii som si všiml tých zubů. Dále som čítal. Máte tam docela slušnou zbírku. Líbí sa vám? To som ráda. Byl to totiž môj nápad. Pořád som si říkala, že by to chtelo zaplniť ty díry... myslím díry po agentech, abychom na ne nezapomneli. Například takový Kamil Malinovský.
Prej ho zastřel náčelník Komančů. Válku. Byla to tragédie. Víte, on Kamil, snad bych to teď mohla říct, když už je po smrti. On byl vždycky k ženám něžný a galantní. Ale když přišlo na věc, tak víte co, prostě zvadnul. Měl z toho chudák trable a tak si zvyšoval ego prací. Vyhledával nebezpečné mise a to se mu stalo osudný. Jaký trotlík. Nechtěl bych skončit jako on. Já ale naštěstí nemám žádný problém. Víte, co myslím. To jsem ráda. S Kamilem to taky nebylo zas tak špatné. Nechal si místo jednoho zubu implantovat potenční pilulku a když přišlo na věc, nenápadně jí polko a bylo po problému. Tak ona ví. Žena byla spokojená a on taky. Cože? Potenční pilulku? No to je chytrý. Myslíte, že jednu takovou má pořád v čelisti? Myslím, že jo. Proč se ptáte? Potřebujete povzbuzení. Ne, to ani omylem. Ale někdo by se už našel. Díky za informaci. Není zač. Když budu potřebovat píchnout, dám vám vědět. Jasně. Kdykoliv slečně. Já somrem, toto už... Jaký jste rozbehnutý na prvom partě, tak to... Hned za začátku takto rozbehnutý v tý rozhovoroch. Já tu zemrem. Ježiši. Dobre, jdeme ďalej. V galerii jsem si všiml těch zubů. Máte tam docela slušnou sbírku. S tímhle se obraťte na kolegyni. Já tuhle šílenost nepodporuji. Ale čo si, nevím, jsem se obrátil. A keby chcela píchnout, tak... Dobre. Pověz zobrat tu pilulku odtěl. Kde je? Na štítku je napsáno. Ne, to bude na této straně, tuto. Na štít... A teda zober tu. Však zober odtěl. Na štítku je napsáno čelistkami. Však to odtěl z urví iba nožom asi, alebo čo? To bude nějaký omyl. Nezdá se mi, že by některý ze zubů vypadal jako pilulka. Jaký omyl potom, ale... Tak jaký omyl, tak počkaj. Ještě raz, hej? Poslyš... A čo? To vidu... Tak možno to Oni to podle mě mají celé pomiešané. To bude na tomto možno. Lebo to jsou retardi. A oni to mají celé domiešané. Však víš, lebo však aj ty cedulky mají opačně. Tak aj toto možno bude mít opačně. Tak spýtajme se ještě tohto. Nebudu dlouho zdržovat. Jenom by mě zajímalo... Když tady celý den pracuješ, neviděl jsi náhodou někoho, jak bere ze stojanu agenta Kamila Malinovského zub z čelisti? Pan Kráca. Bere, co? Ne, neviděl. Proč by to někdo dělal? Ale pokud vím, v poslední době se v galerii zubů objevil jen uklízecí robot. Aha. Vlastně mám takový pocit, že nebyl úplně v pořádku, ale co je mě potom? Mám své práce víc než dost. Jenom jednu otázku a hned zas půjdu. Myslíš, že bych mohl třeba vyměnit štítky se jmény agentů? To je ale pitomost. I když v robotice se někdy stává, že selžou obvody a kdo ví... Co takový šílený robot provede, že? Teď mě už nechte, mám práci. Tak dík. Já si toho šíleného robota najdu na skle. Takže on to asi vymení, já jsem to jasně hovoril. Proč nevyzkoušel toto? Toto treba vyzkoušet. Toto je možno on. Tak je tam jiná cedulka, tak on to pomiešal. A nemůžem. Tak jdeme za robotom. Je tu he. A čo si mám spravit? Podrezať alebo čo je jak ten robot? Ten to nič nepovie? Aha. V galérii jsem si všiml těch zubů. Máte tam docela slušnou sbírku. Až umřete, bude větší. Ale to si moc neužijete. Nevadí. No teda, připomínat mi to nemusíte. No pojď. Vypadá to, že máme problém. Stalo se něco s BT Egma? Ne, nastrašený. Je to mnohem horší. Nevěřím. Není nic horšího než porouchaná BT Egma. Ba jo. Porouchal se uklízecí robot. Za chvíli tady bude pěkný binec. Co?
Už zase? Nedá se nic dělat. Budeme se s tím muset smířit. Já teď nemám čas, abych se na něj podíval. Hej, hej. Nemůžete mi alespoň poradit? No, většinou je problém s paměťovou kartou. Někdy se stane, že není kompatibilní. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, ale dík. No, zkusím něco s paměťovou kartou. Ty není to, že trčí tuto? Z hlavy? Strojník říkal, že ještě nedávno uklízel, ale zřejmě to byla jeho poslední akce. Tak třeba tu paměťovku nějak odčel urvat, alebo čo? No, kartu? Kde by asi mohla být ta paměťová karta? Tohle vypadá slibně. To v hlavě, ne? To v hlavě, čo mu trčí? Na to ti třeba nož? Nožom musíš? Mám ji! No ty jsi šikulá, Kvangrácová, teraz čo? Teraz čo s ňou? Dáš to teraz čo ako? Teraz čo mám robiť s tou kartou? Počkaj, nepomůže mi tento one? Strojník? Čo mám robiť s týmto, tuto, povedz. Aha, však počítač tu mám, bože, já jsem retard. A víš formatovať? To jsem zvědavej, co ten robot vyváděl. Pankrácové. Jak se vyzná Pankrácov zrazu? No jasně, robot se zbláznil a vyměnil štítky na stojanech. Zuby Kamila Malinovského jsou u štítku agenta Maldra. Ha, trefa do černého. A nehovoril jsem to, Pankráci, to jsem musel toto celé zjistěvat, aby jsem... Ach, ježiš, ty jsi retard, to si nemohl hned rozpravit. Počkaj. No, jo, to není on? Jo, to není on, který je ten Mulder? Tento by Mulder. Na štítku je na... Ne, to Buffalo Bill. Na štítku. To je Majnovský, tak tento potom. Tak potom to je tento. No. Jestli to nejsou zuby Kamila Malinovského, tak se na všechno vybodnu. Vybodni na ten zub. No. Na nic se nevybodnu. Pilulka byla na svém místě. Ha, ha, ha. A je venku, ha, ha, ha. No a čo teda s to pilulko, akože? Teda čo, komu to mám dá, jako, aj do kávy? Dáme si až, akože kávičku? Do toho, nie? Či ako? Tak tomu robotovi teda. Ako neviem, prečo by som to sypal robotovi do pitia, ale... Čo s ňou? Tak tomuto, trotlovi, počkaj, tomu trotlovi. Komu teda máme do pitia? A přeptat se na pilulku. To jsem zase já. Můžete... Na chvíli. Ale samozřejmě, agente Pankráci, co byste potřeboval? Pamatujete na tu pilulku v zubech agenta Kamila Malinovského? Tady je. Ale Pankráci, pokud vím, říkal jste, že s tím problémy nemáte a já se tak těšila. Nebojte, slečno, to není pro mě, ale pro... No, pro kamaráda. Poznáme. To je hezké, že pomáháte kamarádovi, ale musíte ho upozornit, aby ji nepožil s kofeinem. Jinak bude mít pilulka 1168,5 násobně větší účinek než normálně. Kolko? Aha, a až tolik? No to se podívejme, dík za informaci. Není zač, Pankráci. Když budu potřebovat píchnout, tak víte co? Jasně, slečno, žádný problém, stačí zavolat. No, ďakujeme za informáciu, určite to neskombinujem s kofeínom, to by som si nedovolil také volať, čože ako skombinujem s kofeínom, prečo by som to robil? Prečo by som to robil? Daj to radšej niekomu tam, nebude trošku prča, vieš, prča. A stále to nikomu nejde dať nikam. Jak to dáme niekomu niekam? Chcem? Tak si to spočítajme. Pilulka ve spojení s kávou bude mít mnohem větší účinek, takže i když se uvnitř kávovaru rozpustí, všechna káva se rázem změní v šílený nápoj. Easy, pak jsi logik. Miluju recesi. Haha. No a teraz si napustí kávu. Napadá mě jenom jeden způsob, jak zajistit, aby se pilulka dostala do stroje. Ach jo, to zas bude probděnejch nocí. Tady musíš to viacka zmačkať, či ako? Ja všetko vypiť. Vypiť to vace, aby sa tam dostalo, či ako, či ja nevím. Ale to vate nemôže byť, či? Nemal to rovno strčiť tú pilulku do tohto? Ja to koľko tu chceš byť? No daj si ešte. To celé musí vychlastať, či ako? Ale tak čo si... Ešte? To koľko tu budeme?
Počkej, to nemůžete to stále robiť. Pilka je na místě. No. Teď ještě vykoumat, jak ji dostat do BT Egma. To nemůžeme takto robiť. Mm. Budu to muset promyslet. Jen aby mě to moc nebolelo. Však toto, ale tak to... Zdraví. To nedáme len tak, podle mě. To mi nepomůže, keď stále budem pít. To treba něco spravit. Můžu... Aha, robot, no tu je, aha. Přišel jsem ti říct, že se uklízecí robot porouchal a vyměnil štítky v galerii. Opravdu? A co má být? Ale to si. Ty jsi mi řekl, že je to nemožný. Nemáš s tím náhodou něco společného? Přiznej barvu. Vidím tě to na očích, že lžeš? No, dovolte. Pokud si vzpomínám na porouchanýho robota, jste se neptal. Chtěl jste vědět, jestli nesebral zub z čelisti a to mi, promiňte, je skutečně pitomost. Poruchy jsou ale bohužel běžnou praxí i v naší době. Nikdo nemůže předem odhadnout, co takový šílený robot udělá. To co že... Aha, no tak se omlouvám. Nechal jsem se uníst. Choroba z povolání. Nic se nestalo. Aha, a čo teraz akože? Čo teraz mi... Toto, k čomu bol tento rozhovor zase? Zase k čomu bol ten celý rozhovor? A tu nemáme nič. Tu nemáme nič. S tým to nemáme asi tiež nič, lebo... Prečo nemôžete všetci na kávu? Choďte všetci na kávu. Proste, choď na kávu. Kabel nič. To mi vôbec nepomohlo. Ako keby všetci na kávu, tak tam hneď v pohode. No dobré, už to nám strašne dlho a neviem, koľko to už bude trvať, určite vyššie hodinu. A... Ja by som to síce dal si ešte dlhšie, aby to nebolo až moc prehnane dlhé. Tak to tu seknem. A na budúce skúsim vykoumať, čo spraviť s tou kafe, jak tam dostať tú pilku a bude dúfam, že prča. Dúfam, že prča. Tak sa páči také bez zelačky. Ja som sa dneska užil, som rád, že dneska to začal nespadlo. Majte pekne ľudia, ľúča sa mi Fifka. Heee, čus. Děvač. Když budu potřebovat píchnout, dám vám vědět.